Dámy a pánové, naším dalším hostem je Aneta Wignerová. Aneta Wignerová, s kterou my se trošku známe, ne moc, ale trochu jo. Vy jste byla mistr v kterým roce? 2009. 2009, to se tam nepadalo tak jako za mě ještě. Ne, ale zase jsem si vzpomněla, že jsme tam měli hrozně vysoký jako schody nahoru a tam jsem se jako třepala, ještě se to celé jako vyklalo, tak tam jsem taky měla stát. To je zajímavý, že oni takové... To dávají těm lidem, kteří no, a u nás přišel ten architekt s geniálním nápadem, že budou černý mola. A černá je barva díry, takže jako pak jste šla pomola najednou. Bylo konec, ale tak za vás se to nedělo na druhou stranu. Ono se to od té doby dost vyvinulo. Já jsem se teď koukal, než jsem šel sem. Jaký jsou nový trendy v předvádění třeba? Sledujete to? No, tak sleduju. I jinak se chodí. I z domu to sleduju občas. I jinak se chodí teď. No. Viděla jste to? Už je to taky uvolněný trochu. No, nechodí se schválně jako blbě. Jo. Jakože ona jde tak jako lajdácky. Nebo... Tak to možná občas záleží jako na tom návrháři, jakým způsobem chce tu kolekci jako třeba prodat. To dobře, si teda myslím. No a v tomhle tom jsem si říkal, že byste mě mohla poradit. No, protože si myslím, že by mě to šlo. A vy se ptáte mě jako jak na to. No, no ne, já bych si s váma chtěl projít. Kdybych to úplně věděla, tak možná... Ne úplně, mě stačí ty vaše... Tak jste v tom... Oboru, já jsem spíš ta modelka, nejsem spíš jako ten jako člověk, ten organizační. No ale tak jako modelka jste byla na různých akcích, tam jste viděla leda, co jste, je to, co já potřebuju. Já si pak najdu ještě druhou modelku a případně třetí a postupně to dám dohromady. Ale tak budu mít ty oblečení. Teďko chtěl bych udělat přehlídku, aby to byla pecka. Mm-hmm. Tak nemluvím o tom, že tam budou samozřejmě krásné modelky. Krásný modely. Mm. A teďko, třeba ty, co dělají spodní kalhotky nebo to, tak to musí být ty jako nejhezčí. A potom jako čím víc oblečená, tím může být už jako... Já si teda myslím, že ten trh se i trošku mění v tom, že už ty modelky nemusí být úplně jako hodně až anorektický. No tyhle hubeny, no to nesnáším, ty hubeny, ne. Takže jako taky zase záleží na vás. Ne, to tam budou normální, ne, no tyhle ty, jako ty vyžlata takový, to nejde. To vypadá, že mají nějakou poruchu, nebo to ne. To normální ženy... Ale oni to většinou, jako, co bych chtěla říct, že ono se k tomu moc jako nepřihlíží, ale oni většinou ty holky normálně mají jako stravu, jsou fungující, akorát opravdu mají ty parametry být tou modelkou a netrápit se tím. Jo. Já většinou si právě myslím, že slečny, který prostě jako ze sebe ty modelky chtějí dělat, tak většinou potom jako se to stává anorektický. Jo. To se vám nestalo někdy, že jste hodně zhubla nebo hodně přibrala? Možná přibrala, to jsem asi zažila. A to si vezmete jako šaty a teď to nejde, jo? Ne, to jsem měla třeba po cestě, že jsem měla, letěla jsem do Singapuru a byla ta cesta dlouhá s nějakými přestupy. Jste jedla? Ne, to jsem prostě jako udržela, zadržovala vodu podle mě, tak za dva dny jsem byla v pohodě. Jak zadržovala vodu? Já si myslím, že když má člověk, jako letí dlouho v letadle, tak se může stát, že prostě jako trochu přibere. Že jako zadržuje vodu? Takže po příletu se mám jít vypustit, jako? No jo, asi to tak nějak, jak člověk sedí, tak to nějak, já nevím, tak pije a... No, já tam já tak... Já jsem prostě byla 2 kila těžší a za 2 dny jsem splaskal. A když jste letěla zpátky, tak jste zase přibrala 2 kila? To už nevím, to už na tu cestu zpátky no, to už to se neváží. Tam jsem měla potom nějaký třeba 2 týdny volno. Tak Singapur je hodně hodin v letadle. Kolik hodin to je? Singapur byl... To nebyl zase tak hrozný. 8. To bude ale, víc, ne? Ne, byl tam přestup, myslím, že... No přestup, a z toho přestupu to bylo 8. No, ještě jsem tam čekala na tom letišti. No, ale to místo na ten přestup bylo třeba 5, ne? No. No, čili 13 třeba hodin. No. Tak třeba 15 hodin, 2 kila za 15 hodin. Já počítám, kolik přibíráte... Za 7 hodin kilo. Jste letěla kolem světa, tak se možná vůbec nedostanete z letadla potom. Ale
To je zajímavá myšlenka. Já mám teda sám pocit, že jsem přiletěl teď od někud z jižní Afriky úplně. Jako, ale sám se na to zaměřím, jestli přibírám, že by člověk ubíral během letu, asi nehrozí, že jo? A do ní se dávají různý takový, protože to je fakt tam nějak pracuje ta lymfa a dávají si takový stahovací, jako, aby člověk jako je takový nateklej z toho. Tak jak stahovací? No tak něco, jak jsou štulpny, takový jako punčochy. Jo, to starý lidi si dávají, no. Tam. Ne? Jsem viděl starýho pána, jak si to dával na nohy, aby mu to jako masírovalo nohy. Ale to dělají i sportovci. To je kvůli emboli, abyste nedostala mrtvici. No, to, já to mám v tašce, ale zatím jsem to nepoužil. No ne, tak ale to je tím, že se tam člověk nehejbe a jí taky, že jo? No. Tak já to si myslím, že právě jako... A pije taky. No, pije, třeba, no. Nedej bože, když je v biznisu, tak jenom pije. No, ale, no tak to já bych, no tak jak já bych to dělal, tam poletím s 20 holkama, oni mi přiberou každá 2 kila. Tak si potom dáte dva dny relax na takový ubytování a na nějaké ty přípravy a cvičili jste? Plasknou. Cvičili jste předtím? Jako před tou soutěží, před tou přehlídkou. Před tou přehlídkou. Tak záleží, jak se člověk cítí, jako my jsme to dělali individuálně. Už jsem všechno potom... jste si dělali sami? No. Jo. No. No, tak že bych jako chodila do nějakého centra, kde se uvidím se všema modelkama jako 2 měsíce v kuse, to podle mě ani jako není normální. No, to jenom proto, že jste nebyla v takovém špičkovém zařízení. To si nemyslíte, že já to mám z mý hlavy, to jsem si to už trošku studoval. A mohl bych ji říct... Tak to už jsem ráda, že už začíná být taková ta modelka, už taková ta starší. Že už nebudu ta 18 let. Ale řekněte mě, a když jste doma, tak si taky dáváte na tom hodně záležet na oblečení, nebo si tak odpočnete jako? Já třeba si spíš odpočnu doma. Ale to já taky, ale zase si pamatuju, že vlastně, že mám syna 2letýho a vím, že když se narodil, tak toho času jsem vlastně začala trávit doma víc a chtěla jsem se taky líbit tomu muži svýmu, takže myslím si, že trošku se jako nějak snažím, abych to nějak i pro sebe jako zvládala. No, no to jo, ne, ale že někdy ta žena doma jako se snaží líbit tomu muži, což je správný, ale nedá tomu zase takovou přemíru jako... Tak udělám si občas nějaký zdravíčka, učešu se, jo. No tak to učesání. Podívejte, já už jsem to tady zmiňoval, tak to je taková moje teorie. Žena vypadá nejlíp, když odchází z domova. To mi říká partner taky. To mi občas partner říká taky. A to člověk žasné úplně. Říká si, proč zrovna tahle odchází. A... Pak se vrátí. Tak to nedělám tady asi tak důmyslně, protože to je pravda, to se nám čas stane, že mi Peťa říká, to je takový oči, jo, ty máš takový výstřih, a proč máš takový podpatky? A no. Říká, no, na Fashion Week to musí člověk tak trošku být jako jinak. A on, jaký Fashion Week, a se mnou nikam takhle nejdeš. A občas no ne takový... se mnou, ale doma. A já to znám taky, to člověk úplně úžasné, co se doma objevilo, ale jenom na chvilku, protože už je to pryč. Pak je návrat, to je to malinko povadlejší. No. A... A ještě ty ženy přijdou doma strašně rychle se převlíknou do toho domáckýho. Odlíčí rychle. Odlíčí všecko, to a za chvíli stará známá. No, ale tak, Aneto, až budu potřebovat, tak se na vás můžu obrátit, ne? Tak něco vymyslíme určitě. Jo. Myslete na to, sledujte to, já to taky sleduju. A teď mě hrozně přizvedlo to, že chodí opravdu jak vagabundi. Už oni nosí jedna druhou, viděla jste to? Jedna druhou. To jsem teda neviděla ještě. No, tak vy nesledujete ty poslední. Ona sídá na sebe, jsou takový skoro do půl těla, nebo co? A ona tam jde na molo s ní, tu má na sobě. A pak odejdou, přijdou jiný dvě a tam ty se zase prohodí. Je to takový... Takový kočkování jako... Jo, tak nevím se, jako, že to má být jako součást toho jako outfitu, že si to pak jako koupíte, jako, abyste to nosila s někým. Ne, on to vypadá, že se kočkujou tak jako... A s přehlídkou to nemá nic společného, protože oni jsou tak do sebe zaháklí a mají hrozný, jako jsou odvázaný z toho, jak se nese jedna druhou, no. Ale není to jako... A tak třeba možná ty modelky občas toho nejsou tak odvázaný, jak ti, co to jim nařídí, no. A tohle můžu pak, když bych to dělal, nařídit přesně, co chci, jo?
A tak to asi není úplně nařídit, no, tak člověk aspoň ví trochu, do čeho jde, jako to je jasný. No dobře, a kdybych řekl, že chci dřepy nebo něco, tak to můžu, jako. Tak asi taky, jako samozřejmě ta modelka je tak jako člověk, že jo, tak... Ne, to já o tom nepochybuji, ale jestli je tam zvykem. Buď je odvázaná a prostě, no. Já nevím, tak třeba do toho jde a... No a já myslím, to dělat že... jinak. No a nejhezčí jsou Češky a Slovenky, ne? No, si myslím já objektivně teda. Tak to si myslíte podle mě hezky, to si myslím, že je pravda, s tím ho souhlasím. Že jo? Hm? A já bych tam mohl dát nějaký cizí ošklivky mezi ně. Abych právě podpořil ten rozdíl, bych řekl, jsou Češky a Slovenky. Jiný kafe, ne? Že to takhle. No, mě zajímalo, jak by to vypadalo, ta přehlídka. No, to budete čučet, hele. To budete čučet. To vždycky, když je nějaký velký pokrok, tak se mu lidi na začátku smějou. Já se nesměju, mě to spíš tak jako, tak fascinuje. Že na to máte taky jako pohled a dost tak jako vytříbený, že to opravdu jako... A pak mě napadlo, proč tam nechodějí s dětma taky? No to jsou asi přehlídky jako i s dětma. Jsem nikdy neviděl. Že mám jim čo a jde s ním jako? No tak jsou to třeba větší děti už, no. A tak když je spoustu reklamních agentur, mě píše dodnes jako spousta maminek, jestli nevím, kam by třeba svoje dítě mohly udát. Teď jako pořád se točí reklamy pro děti. Dejte jim kontakt na mě, já se na to mrknu. Aneta Wignerová. Já se vám, Aneto, nenalil. Trošku mi vyslo v ústech, to je pravda. Já se vám nenalil ani... Pardon. Jo, děkuju.